Podle výzkumu, jehož výsledky nedávno vyšly v Journal of Epidemiology and Community Health, a britském odborném časopise, se regulace, které britská vláda zavedla před několika lety, týkající se cukru v obsahu tzv. Soft drinks, to znamená nealkoholických nápojů, velmi pozitivně promítá do celkové konzumace cukru, zejména mezi mladými lidmi, nejenom mezi nimi, v celé populaci, ale i hlavně mezi dětmi a dospívajícími. Je to téma, o kterém bychom se, vážení diváci Rozhovoru britských listů, dnes mohli pobavit s Katie Koch, která v Británii žije, pracuje ve zdravotnictví a má zkušenosti s výchovou dětí, ať už ve Velké Británii nebo v Austrálii. Dobrý den. Dobrý den. My jsme se před rozhovorem bavili o tom, že vlastně vy máte poměrně podrobné informace o tom, jak fungují regulace týkající se cukru a nejenom cukru, a dalších vlastně, řekněme, dietických norem, nebo řekněme, oblasti stravování. Jak to vlastně funguje ve Velké Británii, jaké jsou s tím zkušenosti a jaký to má dopad podle vás? Tak dopad to má enormní. Ta regulace nebo tady ta legislativa vešla způsobením v roce 2015, v lednu 2015. Ale moje zkušenost předtím ještě z Austrálie je taková, že tam to bylo vlastně norma daleko dříve, ještě předtím, než to teda vešlo v platnost tady. A nejen, že se to projevuje tady na zdraví dětí samozřejmě, ať už je to obezita, nebo ať už je to diabetes, ať už jsou to různé jiné přidružené choroby, alergie a tak dále. Ale projevuje se to především na psychickém zdraví a na to, že velice klesá vlastně diagnóza ADHD, a nebo třeba děti, kteří dříve byli na autistickém spektru, někde řekněme trošku uprostřed, tak na ně to má obrovský dopad taky, protože samozřejmě cukr jako takový, tak jak víme, asi každý, kdo má děti nebo kdo s nimi kdy přišel do styku, tak asi víme, jak se chovají děti, když mají zvýšenou konzumaci cukru, než je nutné. A ta regulace se netýká teda jen cukru, ale týká se i sacharidů, týká se červeného masa, týká se, a teď nevím přesně, procesovaného Jako průmyslově zpracovaného, průmyslně průmyslově zpracovaný potravin. zpracovaných produktů. To znamená, že oni nesmí mít například více než jednou týdně nic, co je smažené. Takže jako k něčemu třeba hranolky nebo nugety nebo cokoliv takové, to nemůže být více než jednou týdně. Červené maso také jednou týdně. Nesmí být ve školách nic, co je s cukrem, s přídavkem cukru. A to teda ani, když je možnost si zakoupit například na těch středních školách džus, tak to musí být džus bez jakékoliv přísady cukru. A musí být všude fontánky s vodou. Musí být voda pro všechny dostupná. Takže například moje děti v Austrálii, tam je to vždycky jenom voda. Od malečka jsou zvyklí, že mají jednu skleničku džusu, což je většinou ráno tady, ale a doma, ne ve škole určitě. Ale jinak vždycky ve škole musí mít průsvitnou lahev, aby bylo vidět, že je to skutečně jenom voda. Je to i kontrolováno. Oni jsou na to zvyklí, takže v podstatě nic jiného ty děti už neznají a přijde jim to naprosto v pořádku, že je to voda a že je to bez cukru. Pokud je nějaká, dejme tomu, událost, jako že někdo má ve třídě narozeniny nebo něco takového, tak tam můžou být výjimky, že třeba to dítě si může přinést do školy dort nebo nějaké muffiny nebo něco takového, ale snaží se to přesto nějakým způsobem motivovat ty děti, aby si vybrali zdravější verzi. A zrovna tak při těch obědech, kdy tedy máme normálně, jako to vidíme i v Česku, mají předkrm, což třeba v Česku je polévka, tady je to většinou nějaký salát nebo něco takového, polévky moc ne. Hlavní jídlo, tam už jsem říkala, že tedy jednou za týden pouze červené maso, jinak tam musí být
přesný tedy, je to regulováno, kolik sacharidů, kolik proteinů, kolik bílkovin, tedy protein jsou bílkoviny, kolik zeleniny. A samozřejmě nesmažené, ne nějak procesované. A potom jako desert si mohou vybrat. Buď to je to moučník, což je absolutně taky bez cukru, jako takového, anebo ovoce. A z 90% ty děti jdou rovnou potom ovoci. A je to proto, že tady perfektně funguje, tuším, že v Česku se tomu říkalo, já nevím, jestli je to tak ještě stále, jaká to byla výchova. Ke zdraví možná něco takového. Něco ke zdraví, ale za nás se to jmenovalo jinak. Za nás se to jmenovalo občanská výchova. Ale tohle to je PSHC, což je fyzická, sociální, zdravotní, ekonomická výchova, kde ty děti jsou sami vlastně motivovány nejen jako akademicky, ale aby byly schopni fungovat ve společnosti zdravě, aby věděli, jaký impact to má na ně samotné, jejich rozhodnutí, ale i na ty ostatní. Takže se často stane, že třeba ty děti potom opravují mě, jakože třeba například McDonald's, když člověk jednou za měsíc fakt jako nestíhá, tak to je pro ně za trest, protože oni vědí, že to je prostě nezdravé. A jsou tam samozřejmě jako i jiné aspekty, ale bavíme se teďka o tom cukru a o té výživě. Takže oni přesně vědí, jenom řeknu, oni přesně vědí už od toho věku těch 4 let, kdy nastupují do školy, tak mají takový talířek, to je to první, co udělají, papírový talířek, který mají rozdělený na sacharidy, bílkoviny, zeleninu, přesně co má být v jakém rozsahu, a vědí přesně, co ten cukr s nimi udělá, jak po fyzické, tak po té psychické stránce. K té výchově se ještě potom dostaneme, ale mě by zajímalo, i u vás došlo k nějaké změně názoru, když jsme se bavili o tom, že byste to původně vnímala jako, řekněme, možná až příliš restriktivní, takováhle opatření, která v zásadě zasahují jakoby pravděpodobně do toho, co, jakým způsobem vlastně má rodina přistupovat k výchově, nejenom výchově, ale vlastně výživě, což třeba v České republice si nedokážu úplně představit, dokážu si představit jako to obrovskou vlnu lamentací o tom, jak je to zase prostě nějaký zásah z hůry a omezování svobody. A jak se na to díváte vlastně s odstupem času a s tou zkušeností právě? S odstupem času. Tak já jsem to takhle, já osobně jsem to nikdy nebrala nějak restriktivní, protože jsem k tomu vedla děti od Austrálie, to prostě byla norma, pije se voda. Ale v momentě, kdy jsem zaznamenala pár případů ve škole, které se netýkaly teda mých dětí, ale týkaly se dvou jiných žáků, kdy teda zdravotní sestřička, potažmo škola, která ji upozornila, zjistila, že ten body mass index, že to dítě je zkrátka obézní. Oni to nepodávají tak, že to dítě je obézní, ale že má tady nezdravý životní styl evidentně. A potom tady sociálka, nebo nevím, jak to přesně je u vás, OSPOD, tuším, že to je, s těmi zdravotníky to řeší s rodinou. V tom momentě já jsem v tu chvíli to vnímala jako to už je moc, to už je jako zasahování do té rodiny, ale teď, když se na to dívám, tak oni k tomu nepřistoupili tak, že by šli a tu rodinu nějakým způsobem šikanovali. Dívejte se, máte tady obézní dítě. Ale naopak je edukovali a rozebrali s nimi jejich jídelníček a vlastně zjistili, že ta rodina celkově má nezdravé návyky, což tedy předávají na to dítě, protože ta škola jako taková a ty regulace v té škole můžou fungovat reálně pouze tehdy, pokud jsou edukováni rodiče, pokud ty rodiče anebo v rodině jsou teda zdravé návyky a to dítě a priori ty rodiče vědí, proč to dělají. A v obou dvou případech vlastně zjistili, že ve škole sice to dodržuje, ale v rodině tam neustále jsou smažená jídla, nezdravá jídla. A ono třeba i ten džus, oni nemusí, to neznamená, že člověk dává dítěti kolu třeba, nebo fantu, nebo nějaký soft drink, ale může to být, že třeba i džus by měla být fakt jenom sklenička denně. Že to neznamená, že to dítě vypije 2 litry džusu denně.
A takže teď už to nevnímám jako restriktivní, teď to vnímám jako edukační a bylo to přínosem nejen pro to dítě, ale i pro ty rodiče. Ono to pravděpodobně souvisí s nějakým socioekonomickým statusem rodiny, protože velmi často se poukazuje na to, že čím, řekněme, horší sociálně ekonomické podmínky Ano. v té rodině jsou, tak tím větší problém je právě i třeba se stravováním obecně s životním stylem. V nedávném jiném výzkumu, nebo spíše průzkumu mezi teenagery, se ale ukázalo, konkrétně zase ve Velké Británii, reaguju na článek, který vyšel tuším před 2 dny v deníku The Guardian, je zjevné, že třeba mezi teenagery asi 2/3 vlastně té nutriční spotřeby denně vlastně nebo přichází vlastně z toho průmyslově zpracovaného jídla, jo, což jako vytváří určité riziko. Takže na jednu stranu je tady nějaká snaha o výchovu o, řekněme, jakou regulaci toho, jakým způsobem teda jako formovat svůj životní styl. A na druhou stranu je tady určitá jako vlastně jakási nemožnost to jako začít jako regulovat účinně vlastně mezi lidmi, kterým je, řekněme, těch 13 až 20 let, kteří vlastně začínají, řekněme, se jako emancipovat, že jo, prostě dělají tak trochu, co chtějí. Můžou si koupit, co chtějí po No, škole. Tak to funguje zase v tomhle tom teda to velice kvituju, tak jak se k tomu postavili třeba řetězce, jako je právě McDonald's, KFC a tak dále. Tak tady je všeobecná regulace, že cokoliv by prodávali s cukrem, tam tedy nenajdete tady nic s cukrem, všechno je to bez cukru, i ty soft drinky, jako je Cola, Fanta a tak dále, tak je bez cukru. V momentě, nebo třeba pro Happy Meal pro děti, tam nesmí být žádný cukr, kromě teda džusu. Ale jinak tady zavedli taxu, což znamená, že se ještě více daní, oni platí větší daň z nápojů, které obsahují cukr. Takže pro toho teenagera se potom nevyplatí, aby si kupovali něco s cukrem, protože je to jako znatelně dražší. A další věc, kterou se právě zabývá potom ta sociálka nebo ministerstvo zdravotnictví, je, aby to jídlo zdravé bylo dostupnější než třeba ten McDonald's. Což právě si myslím, že je i ta motivace těch teenagerů, že se sejdou v tom McDonaldu, je to pro ně prostě levné, je to něco, co si můžou. Nevím, jestli to v Česku ještě tak je, ale to se mi vždycky nelíbilo, že se to může kupovat za stravenky v těchto těch fast foodech. myslím, že to pořád nějak funguje tady tohle. No a to si myslím, že v momentě, kdyby tohle nebylo, tak to dítě asi těžko nebo hůře půjde a koupí si za ty peníze nějaké nezdravé jídlo. Takže, co se snaží dělat, je, že tady je spoustu jiných teda chainů nebo těch řetězců fast foodových, které nabízejí stejné prostředí, které je atraktivní pro ty teenagery, kde by se mohly scházet, které je stejně dostupné finančně a mají tam teda zdravější výběr, by se dalo říct. Zeptám se, a tady tyhle biznesy vznikly na základě pak té změny, té regulace? To znamená, že vlastně tady Vzniklo to, ano, jsou tady od té doby, co vstupovala vlastně. novýho biznesu? Ano. Ano, ale já si myslím, že tohle to nebylo teda jako regulace přímo na ty děti, aby to teda jako v závislosti na výchovu dětí, ale bylo to na celkově na populaci, aby populace celkově byla edukovaná, protože opět je to o těch rodičích, protože škola může dělat, co chce. Pokud rodiče nebudou spolupracovat a pokud rodiče si neuvědomí, že mají takové a takové návyky, které jsou špatné, tak to fungovat nebude. Další věc je ta socioekonomická sféra a to je tady, že v případě, že se zjistí, že ta rodina má ty návyky takové, protože se jim finančně nedostává kupovat k tomu na tolik, aby kupovali spoustu ovoce a nahrazují to prostě různými sušenkami a tak dále a sladkostmi, které jsou tady levnější, tak tady zase funguje program ovoce do škol, kdy je zaručeno, že to dítě má teda alespoň jeden nebo dva kusy ovoce ve škole, stejně tak je to i s tím mlékem. Mléko musí být, tam je další regulace u mléka, že musí být polotučné, nesmí být nic tučného. No tak on, podobné programy existují i v České republice, ale z mé osobní rodičovské zkušenosti
to často vypadá jako, že se někdo chce zbavit něčeho, co by neprodal, tak do těch škol, jako, takhle třeba Asi to. záleží, jak to právě zase o té edukaci těch rodičů, ne? Tady fakt jsou to jakoby opravdu dobré produkty a musím říct, že tady hodně školy celkově zavedly program, kdy tady berou ovoce, zeleninu, kromě teda zimních měsíců, stejně tak jako masné produkty od lokálních dodavatelů. To znamená od těch farem, pěstitelů, berou jejich produkty, takže a dávají většinou, a což teda velice kvituju, to, co je v sezóně. Takže pokud je sezóna jahod, dostanou jahody, pokud je sezóna jablk, dostanou jablka, což je daleko lepší, než dávat dětem v létě banány. Ještě krátce, a prosím krátce jenom k tomu výchovně vzdělávacímu přístupu, který se aplikuje ve školách. Vy jste mluvila o tom, že se týká vůbec obecně přístupu k životnímu stylu. Má to nějaký, jako ty děti, jak jste říkala, si to sami jako osvojí tady tohle, pokud. Ne, aha. Nejen, že si to osvojí, ale oni jsou motivováni. Takže ve škole mají různé vlastně board, a teď zase nevím, jak to dát jakoby do češtiny správně. Mějte Mají pomyslet, rady, aby. rady, rady, ano. A oni si můžou, mají radu třeba životního prostředí, mají charitativní radu, kde se rozhodují, pro jakou charitu budou třeba vybírat nebo pracovat. Ale potom mají taky radu právě tady toho zdraví. A tam oni sami můžou přispívat, čím si myslí, že by mohli třeba to menu obědové nějakým způsobem obohatit, aby bylo zdravější, ale přesto, aby bylo lákavější, aby bylo chutnější. A v momentě, kdy to dítě zapojíte do toho celkového procesu, tak oni jsou motivovanější a oni jsou nadšení. Oni v podstatě mají nad tím jakousi kontrolu, což to dítě potřebuje. Super, děkuji. Děkuji za rozhovor, děkuji vám, diváci z Nemáte Olomouckých zač. listů, za pozornost a u některého z dalších rozhovorů se budu těšit na viděnou. Na viděnou.